Je úterý 5. října a já jdu poprvé do školy. A protože to je pěkně daleko, tak nepůjdu pěšky, ale pojedu na kole. Právě se blížíme k Porta Metronia. Teď to bude do kopce. Tak už mi stihl spadnout řetěz. Tak jsem si na tu první cestu vybral opravdu dobrý kolo, protože už mi to zase spadlo. Takže řetěz mi spadl už po čtvrtý, ale už jsme tak blízko školy, že se to nevyplatí opravovat. Hledám třídu. Někde by to mělo být. Za minutu zvoní, teda pokud tady zvoní, a já pořád hledám nějakou třídu 110. Našel jsem 109, ale 110 tam nebyla. Hej, on nikdo neví, kde je tady aula Cento Dieci, prostě 110. Já už tady běhám 5 minut, tam se úplně všech a nikdo neví, kde to je. Věřte nebo ne, on je to v úplně jiném baráku. Jak mám vědět, že ta škola má víc baráku, tak já teďka musím rychle přeběhnout do úplně tady jiného domu a tam už ta aula slavná 110 bude. Takže konečně jsem našel 110, dokonce je nás tady víc, kdo na to čeká. A teďka se pojďte podívat, co se tam děje, jo? To vás pobaví. Tak tohle je ta 110, kde máme první hodinu, která už začala a on tady nikdo není. Po strastiplné cestě jsem se dozvěděl tady ve škole, že škola začíná až příští týden, takže to vypadá ještě na týdenní prázdniny. Dlužno říci, že ve škole jsme se toho dnes moc nedozvěděli, ale aspoň se mi podařilo vyzvednout kartičku, takže mělo to smysl. No, tak jedeme domů, zmokneme. První školní den je za námi a já doufám, že už se stejně jako já těšíte na ten další.